Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás u 282. vydání hledání pěti pozic na mapě pomocí webové aplikace Kde to sakra. Pojďme hrát. Tak začínáme u nějaké zdi. Chalupy s takovou novější přístavbou. Trošku. Na konci světa. A vypadá to tady zajímavě. Ono samozřejmě vždycky... Pěkný okna. A dveře. Že hrozně záleží na počasí a fotkách, kdy to bylo focený, tak potom ta oblast vždycky nějak působí. Přesně tak. A jinak, kde to sakra, jsou prostě oblasti, které poznáte už podle počasí. Tam, kde je zima, tak víte, je stejně v jižních Čechách. Paradoxně. Takový prosluněný a až takový jako... A to je zajímavý to, pán kostel. Až jako nostalgický je právě Plzeňsko, který byl focen někdy v srpnu 2015. To je radnice, nebo to je kostel? To je zvláštní kostel. To nejde přečíst. Husiti, ty mají takovýhle kostely. Restaurace. Nějaká komunistická. Nikdy nebyl nahozen. Vůbec nedokážu odhadnout. No taková všeho chuť. Podhorského. Ale tam byly... Ale velký pískovcový kameny. Tohle ten portál je jako prozřelej. Tak kde pak budem? Pastviny, Letohrad. Letohrad. Letohrad, no to je někde na Moravě, co? Nebo ne? No jestli je to ten Letohrad. Ty víš, kde je Letohrad? Nevím, vím, že je to poutní místo, no. To je Velehrad. To je Velehrad, no. Počkej, tak Letohrad je někde... V Orlických horách jsme. Jsme v Orlických horách. Jablonec v Orlických horách, jestli se tak podíváme. Orlické hory, je tohle... Jablone. Letohrad. Kde to asi budem? To vypadá tady. To ne, tady není ten divný kostel. Není, no. No, asi se podívám ještě tady. Parměřovice? Zašemošo. To nevypadá kulturní. Taky ne. Tak, jdeme se podívat, kde jsme. Mně se to podle značek vždycky hrozně nebaví hledat, jo. Mohl bych se nad tím zamyslet. Jakože pastviny. Ještě jsou to ty pastviny. Jablina je v Orlických horách, Letohrad. Jablina jsi trošku blíž asi. Kde vidíš pastviny? Nevidím. Tady jsou až. Pastviny. Nekoř. Byly v Nekoři. Taky ne. To by to je ono. To strčíme na řeku. Divoká Orlice. Počkej, nejsme na potoce? Nejsme. To vypadá spíš jako potok, ale to není to řeka. Jo. My jsme ještě neprojeli. My jsme byli tady, u zastávky, no jo, u zastávky jsme. Nekoř. Nekoř. Pěkná oblast. Německy Nekorš. 950, hele. Oh, hezký. Taky pěkná fasáda. To je bláho, takovej vjezd. Ten mi měli něco na kameře. Nějakej syfl. To je něco mezi Vysočinou a Jižníma Čechama. To je takový vysočinský dům. Hele. Co, půjde se tam dostat? Nepůjde, viď? Když tak, to nebude čitelné. Vranovsko. Vranov na D. To je přehrada, ne Vranov. Onšov. Je u Vranova, takhle ještě, to je hned D. Vranov je teda tady, jo? Někde, no. No to není Vranov. To není, jo, Nový Mlýn, já to furt pletu. Tady dole až? Tadyhle, Vranov. Vranov. Onšov. Onšov. No. Tak jsme jde úplně jinde, jsme mezi Vysočinou a jeho moravským krajem. Tady je to docela malý, ty jo. Tak a my jsme dojeli se na tu křižovatku. Onšov. 68 obyvatel. Zajímavá oblast. To jo. Stopka, značky jsou tady. Nový Bydžov. Dvůr Králové nad Labem. Má 326, tak se jenom takhle přiblížíme. Ale tam rozhodně nejsme. Nový Bydžov je někde tady. Nový Bydžov. A Dvůr Králové je tady. Tam co Hořice.
326. 10 kilometrů, že se byli Myštěvsi. Podíváme se, jestli je tu pomník první, druhý, první a hospoda. Myštěves. Hospoda to vypadá, pomník je tu taky. Počkej. Je to tu. Jo, takhle. Myštěves. Bez znaku. Tak, no asi dolů. Tam už nějaká hlavní snad. Nástěnka. Začitelná, tadyhle jsou v cedule. Zručský zámek. To vodní dům. Ani o jednom jsem nikdy neslyšel. Zručí je taky. Jako lhot. Tak. To bylo moudrodné. Tak co bude to zruč? Jsou to ulice. Ulice? Hej, se zrovna něco děje. Tady už jsme byli jednou. Tady jel Dušan, podle mě. Tak tam se pomáhalo a chránilo. Teda to je prasácká silnice. Levná, jednoduchá. To je jak v plzeňském kraji. To jo, no. Jak se to tam jmenovalo? Hulice. Hulice, to nejde na Moravě, ne? Hulice. To nevím. Vodní dům, aha, to je nějaká, ty vole, to jste jí z Gambionu. To je neuvěřitelné. To je, když to staví dítě z kostiček z Lega. Vypadá to dost jako zvláštně. Vypadá to velmi lidsky a velmi příjemně, tak. To se musí nechat. No, teď chcete trávit čas. Pěšky se sem dostat nedá, koukám. Co? Ale přehrada, povodí Vltavy, poznám. My jsme byli někde u Vltavy, někde u těch velkých přehrad. My určitě dojedeme někam. No, protože jdeme po té panelovce. Želivka. Tyjo, kde pa je Želivka? Někde. No, Želivka je. Není takhle blízko u Prahy? To jsou Slapy. To jsou Slapy, ano, teda. Tady asi není. Vltavou Brané. Nevím, kde je Želivka, to je velká nápověda. Švihov. Želivka. Jo, ale to možná budeš muset to se vrátit. Zpátky, viď? Já to jenom nahlídám. Ta panelovka je dost. Víš, že máme tu teďka tu novou funkci. ČSAD? Co tak to asi bude? Benešov? Že by to byl Benešov? To nejsou vodní nádrže. To jsou jenom rybníky. Tady Želivka rozhodně není. No jo, no, nevíme. To už je podle mě dost daleko do Benešova. Ještě koupím tady to nahoru. Ne, je to Benešov. Nemusí být. Broumov. Co na druhé straně asi není, co? To těžko. Co pak je tady? Vodní dům. Vodní dům. Želivka. No, to je chyba. No jo, no, Želivka je známá. Povodí Vltavy. Tady jsme se tím představili. Sázava. Sázava, Provozní středisko Sázava. Já jsem si myslel, že je to na Sázavě, ale... Ty jo, a jako kde? To je Švihov. Nemenují se takhle... Želivka. Oni se jmenují stejně. Vodní dům. Že jo? No jo, my jsme teďka dojeli kam si sem. Jsme tady. Proč se tam jmenuje Želivka a oficiálně se jmenuje Švihov? To je asi jedna z těch věcí, kterou máš prostě znát. Jo. To se tak stalo. Dobře. Ulice. Mají tady hůl. Super. Pastýskou. Zajímavý, pěkná lokalita. Jo, jo. Počkej, co ty cedule tady? Já se tam půjdu podívat. Co
Cože to je? Bukefalos? Jezdecké potřeby, dobře. Konice, hele, penčín, Olomouc. Mezi Konicema a Olomoucem. Olomoucí. Olomoucí, dobře. Ale jako správný plze nějak Olomouce. Olomouc hele, Konice. No, tady jsou Konice. Co tam ještě je? Pěnčín, hele, počkej, tady je Pěnčín, jsou tři. A ta Lhota, to bude tohle. Že jsme byli zde? Tady jsme, hele. Tak dojedeme ke kostelu. Je tu kostel? Tamhle je kostel. To jsme teda někde jinde, jsem si nestal. Tam jsme přijížděli. No, to se mi moc nezdá. Ale zeď tam byla. Byla, ale neodpovídá to. Kostelec na Hané. No, to je jenom 2 kilometry. Kostelec na Hané. Někde přijížděli potok. Tady? Jo, to odpovídá. Jsme teprve tady. Jsme přijeli tady do té kaple svatýho Josefa. Tak, tady někde je jo, výborně. Čechy pod kosířem, tak. Tak to mám takový za sebou. Takový by člověk řekl košířem, viď? Jo. Dobrý. Byli jsme na východě. Co zajímavé lokality. Tak jo, doufáme, se vám to líbilo a mějte se hezky. Naschle.